Den. Jmenem Ústřední knihov bych vás rád přivítal na webináři Open Access Weeku, který se jmenuje Open, otevřený přístup k vědeckým informacím, právo a příklady. Tento webinář se zaměří na diskuzi otevřeného přístupu k vědeckým informacím a otevřené vědy jako takové z právního pohledu. První část bude věnována úvodu do problematiky a druhá část na praktických příkladech poukáže na nejčastější situace v této oblasti. Otevřenost je zejména nutné vnímat jako formu publikace daných výsledků vědy, a ne jako přímo novou vědu. Téma nám přednese inženýr Jiří Marek z Open Content z EZS. Tímto bych mu rád předal slovo. A pokud budete mít v průběhu nějaký dotaz, nebojte se přihlásit, můžete napsat do chatu, případně další otázky budou i na konci. Já nyní předám slovo. Děkuji. Dobrý den. Vítám všechny, děkuji moc za předání slova. Tak já bych jenom poprosil ještě o prezentaci, ještě ji nevidím na svou obrazovce. A už to načítá se. Tak, ještě chvilku. Tak ještě jednou děkuji za slovo, mě jmenuje Jiří Vek a jsem tedy z neziskové organizace Open Content, která se zabývá vlastně otevřeným obsahem na internetu. Dnes, jak už bylo řečeno, jsem si pro vás připravil prezentaci na téma otevřený přístup k vědeckým informacím, právo a příklady. Jak už říkal kolega, vlastně ten předřečník, tak o čem dnes bude. Zaměříme se tedy na diskuzi toho otevřeného přístupu k vědeckým informacím z toho právního pohledu. Nejprve vás budu se seznámit s těmi základními tématy, které se, nebo s oblastmi právními, které se k tomu dopojí. A potom si na praktických příkladech zkusíme nějak vyřešit tyto situace. Nicméně ještě na úvod chtěl jenom říct, jak je tam ta poslední věta. On slaví otevřenost je zejména nutné vnímat jako formu publice daný výsledků vědy, ne jako novou vědu. Tedy z tohle pohledu otevřená věda je pořád ta stejná věda, jenom je prostě jiným způsobem přístupňována. Tak a pojďme tedy na to. Na závěr tomu bude ještě možnost tedy se ptát a vlastně klást nějaké otázky. Zkusíme to prostě probrat to, co třeba bude jasné během toho výkladu. Tak k situování problematiky. Otevřený přístup k vědeckým informacím má tři takové hlavní části. Je možné, že už to znáte, ale je důležité to zopakovat na začátku. Otevřený open access, často vlastně nazývaný otevřený přístup, jak to celé vzniklo, tak ten se zaměřuje především na publikace. Potom máme data a databáze, neboli open research data. A třetí část, která to tak celé jako zaobaluje, je open science. Takže můžeme říci, že vlastně ty vědecké informace v tom běžném pojetí, jak je vnímáme, tak jsou to ty publikace a potom ty data a databáze. Toto je důležité zejména, abychom si potom uvědomili ty právní režimy, které se k tomuto pojí. Tak. Existuje takzvaná národní strategie otevřeného přístupu k vědeckým informacím na léta 2017-2020 a ta na svém pátek stránce definuje vlastně ten otevřený přístup k těm publikacím. Následovně jsou to ty recenzované vědecko-výzkumné časopisy a články, nebo jejich rukopisné autorské verze, konferenční příspěvky, sborníky a tak dále. A co je důležité, že by k ním měl být bezplatný a neomezený online přístup, jak to vidíte tady vlastně v tom předposledním řádku, a těmto informacím by mělo být oprávnění dalšího využití obsahu prostřednictvím tzv. Veřejných licencí. Takže tuto definici je nutné číst, že máme nějaký objekt, což jsou ty články a další publikace. Měl by k ním být určitý typ přístupu a jak to udělat, aby se toho dosáhlo, tak to nám říká vlastně poslední část, což je prostřednictvím těch veřejných licencí. To je takový nástroj, jak toto realizovat. K tomu se ještě dostaneme. Takže toto na začátek publikacím. A potom máme ty data, které zase národní strategie definuje jako otevřená výzkumná data v digitální podobě pocházející z výzkumných projektů
výsledků, takže to, co se vlastně váže k těm k tomu bádání, a jsou zase dostupná bez omezení online čem a potenciálním uživatelům. Otevřený přístup k výzkumným datům zahrnuje možnost data volně používat, upravovat, dílet s kýmkoliv, jakýmkoliv účel. Takže prakticky buď jedno máte publikace, po druhé máte data nebo databáze a jde tam o to, aby byly dostupná bez omezení všem potenciálním uživatelům a bylo s nimi možno dále pracovat. Takže toč k tomu k úvodním definicím. No a ještě, jak jsem říkal na začátku, ta otevřenost je forma publikace vědeckých výsledků. To je to nutno brát. Nejsou to, neexistují třeba vědecká data a potom otevřená vědecká data. To jsou pořád je stejná vědecká data, ale jiným způsobem vlastně publikována nebo jiným způsobem zpřístupněna, speciálním způsobem. Tak, co je ta otevřenost? To nám říká takzvaná open definition a ta říká, že jsou znalosti otevřené, pokud ní můžeme kdokoliv volně přistupovat, používat je, opravovat a sdílet je a tak dále. To zase vidíme ten oslý ústek k tomu, co jsme si četli před chvílí těm národním definicím. No a v obecné rovině to tedy znamená, že otevírání čehokoliv je proces, který z obsahu nějakého publikace data, který mohl využívat pouze někdo, tvoří obsah, který je v ideálním případě využitelný všemi a bez omezení. Takže takhle je nad tím nutné vlastně uvažovat nad tím procesem toho otevírání. No a jelikož bylo řečeno, že je to nějaký proces, který odstraňuje určitým způsobem bariéry, tak teď, jaké jsou ty bariéry vlastně právní tady tohoto, tady, které stojí v tom otevření těch vědeckých informací. Zaprvé to určitě bude autorské právo, jako součást práv duševních vlastnictví. Potom to bude zvláštní právo pořizovatele databáze, tak také známe jako databázová ochrana. Potom otázka ochrany osobních údajů a určitě jste slyšeli o GDPR, což bylo velké téma, zejména minulý rok, když to vstoupilo v platnost toto nařízení Evropské unie. No a potom tam máme ještě čtvrtou část, což je smluvní ochrana. Já se v této přednášce budu věnovat zejména tím prvním dvou, autorskému právu a zvláštnímu právu pořizovatele databáze. Představím vám ty jednotlivé paragrafy, pokusím se vysvětlit, co jednotlivé části a paragrafy ustanovení znamenají a potom k tomu tedy řekneme nějaké závěry. Ochranu osobních údajů a tu smluvní ochranu, to znamená jen v rychlosti. Tak pojďme na to. Takže jako první budeme diskutovat autorské právo. Já jsem tady vypsal vlastně nejdůležitější paragrafy, které je nutné mít ve spatrnosti, pokud se rozhodnete ten objekt, který vlastně je chráněn tím autorským dílem dále nějakým způsobem otevřít. Ta přednáška je koncentrovaná tak, abyste si potom měli možnost se k tomu vrátit, možnost si to přečíst třeba v klidu domova a zkusit se nad tím jako zamyslet, jak by to mohlo fungovat. Na ten váš případ. Takže tady jsou ty paragrafy a my si postupně projdeme. Když používám zkratku, ještě důležité říci, když používám zkratku AUTZ, což je autorský zákon, a potom to OBZ je občanský zákon. Takže to jsou ty dva předpisy, které budu tady v této chvíli používat pro vysvětlení. Jako první musíme pochopit u autorského díla, teda u autorského práva, jeho předmět, vlastně předmět toho práva autorského. Tím je autorský dílo. Takže základní poučka zní, pokud vznikne autorské dílo, tak je chráněno autorským právem. Pokud dílo nevznikne, tak autorským právem chráněn není. Takže to je důležitá věc říci na začátku, protože ne všechny vlastně
výsledky vědecké činnosti, typicky se k tomu dostaneme dále, třeba údaj sám o sobě, nejsou autorskými díly, proto tady tímto právem chráněny nejsou. Nicméně teď se zaměříme na to, co ty autorským dílem je. A jak vidíte z dikce paragrafu 2 odstavce 1, tak je to dílo literární nebo dílo vědecké, které je jedinečným výsledkem tvůrčí činnosti autora a je vyjádřeno v jakékoliv objektivně vnímatelné podobě, bez ohledu na jeho rozsah, účel nebo význam. Tak, co si pod tím představit? Může to být buď tedy dílo literárního charakteru, uměleckého nebo vědeckého, takže to splňuje třeba, jak mám dole napsané příklad vědecký článek, tak ten splňuje právě to literární dílo a dílo vědecké. Jedinečným výsledkem tvůrčí činnosti autora. Tady je nutné brát to, že to chrání vlastně kreativitu, tady toto právo, a jedinečný výsledek tvůrčí činnosti autora znamená, že prakticky když vytváříte ten článek, tak se snažíte, vlastně publikujete jakoby originál. Je to dle statistické jedinečnosti, se tomu říká, a to je dáno, že vlastně ten jeden, ta jedna publikace, co jste vytvořili, tak ona je jako jedinečná. Takže možnost, že by někdo tvůrčí činnosti vytvořil tento stejné dílo, je prakticky nulová. Takže to je důležité si uvědomit. Všechny ostatní ty kopie toho by byly považovány potom za plagiáty. Potom je to vyjádřeno v jakékoliv objektivně vnímatelné podobě. Tak to je typické vyjádřeno na papíře, typická věc, protože musí to být nějakým způsobem schopné zachyceno. V oblasti vědeckých článků, tak je to typicky prostě ta digitální nebo ta papírová podoba. Ještě důležité říci, že aktuálně se bavíme hlavně o tom otevřeném přístupu k publikacím, protože k tomu se pojí tady hlavně ty autorskoprávní definice. Tak. A bez ohledu na jeho rozsah, účel nebo význam, to je také důležitá věc, protože to určuje, vlastně, že autorské právo chrání to, co splní ty pojmové znaky, které jsme si popsali, a bez ohledu na to, jestli je to dílo na stránku, na 10 stránek, jestli je to hodnotné, jestli to má nějaký význam, to autorské právo řeší. Ono řeší, jestli byly naplněny tady ty pojmové znaky toho vzniku autorského díla. Takže k tomu máme tedy autorské dílo. Typicky si to představte, že vědecký článek je autorské dílo, je to publikace. Potom máme dále ještě další definice, co je možné považovat za autorské dílo, a ty jsou potom v těch dalších odstavcích paragrafu 2 autorského zákona. Je to například v druhém odstavci je to potom například fotografie nebo právě databáze, které se ještě dostaneme u těch otevřených vědeckých dat. Na fotografii se velmi hezky ukazuje právě rozdíl mezi odstavcem 1 a odstavcem 2, kdy tady tyto díla jsou chráněny takzvanou původností, ne to jedinečností, jak to bylo uvedeno předtím. A ta původní dílo je v tom smyslu, že je autorovým vlastním duševním výtvorem. Takže pokud jste něco vytvořili vlastně za použití své duševní kreativity a je to například právě ta fotografie, to se v tom vysvětluje, tak vaše dílo je také chráněno autorským právem. Ta fotografie je například, když máte nějakou památku, tak vy vyfotíte památku jednou a potom se z toho stejného ji vyfotí se dál někdo po vás. A pokud by to bylo vlastně ta ochrana podle té jedinečnosti, tak všichni ostatní, kteří by prakticky získali totožní s nimi, tak by zasahovali do vašeho autorského
portál, což samozřejmě z praktického hlediska není možné, proto ta ochrana tady v této oblasti je založena na takzvané původnosti a ne té jedinečnosti. Tak a potom odstavec 3 nám říká, že se vztahuje i na dílo, které není dokončené, nebo jednotlivé fáze, takže to si k tomu řekneme potom v příkladu preprint, postprint, draft, vydavatelská verze. Tohle je důležité v této oblasti. A ten práv autorského je také dílo vzniklé tím zpracováním díla jiného. Takže můžete vlastně zpracovat dílo jiné, takzvané uložené dílo vám. A poslední věc je, sborník je takzvané dílo souborné, jak je vidět na konci toho odstavce 5. Takže to je taková, to jsou vlastně už specifické typy vlastně ochran těch autorských děl, které jsou dále v tom paragrafu 2 popsány. To je úplně vlastně nejdůležitější je rozhodnout a identifikovat na začátku, jestli vzniklo nebo nevzniklo autorské dílo. Důležité je, že tato klasifikace jako taková je otázkou právní, tedy, takže musíte vlastně k tomu vždycky vzít ten zákon a snažit se pojmout ty pojmové znaky, jestli to tady naplňuje nebo ne. Ale jak jsem říkal, typicky pro vás publikace vědecká je autorským dílem. No, jdeme dál. Co naopak není autorským dílem? A to je důležité říci tady v této oblasti, protože dílem podle tohoto zákona není námět díla sám o sobě, denní zpráva nebo jiný údaj sám o sobě, myšlenka, postup, princip, metoda, objev, vědecká teorie a tak dále. Co si pod tím představit? Údaj sám o sobě. Tak to jsou třeba teplotní data, jak tady mám ten příklad. Měříte dlouhou škálu teplotních prostě měření, jakou teplotu má daný třeba reaktor v rámci chemické reakce. Tak všechny ty měření, ty jednotlivá měření toho třeba 10 stupňů, 12 stupňů a dobrý den, eventuálně, pokud je problém, že přenos obrazu nám to zpomaluje, tak můžeme nechat jenom zvuk. To je taky řešení. Dobře, určitě. Já bych to ještě zkusil, teda jedno, nevím, co. Takže jo, tak v tom případě jenom mě prosím naveďte, kde jsem slide s paragrafem 2, končil, nebo to 6, co není autorským dílem. A co není, takže naměřené hodnoty. Dobře, super, tak k tomu se vrátíme. Paragraf 2 odstavec 6 potom nám říká, co tedy autorským dílem není. My jsme si v těch předešlém paragrafu vlastně 2, 1 až 5 řekli, co autorským dílem je, což je tedy to, co bude autorskoprávně chráněno. A teď ten paragraf 6 je důležitý zejména potom pro oblast těch vědeckých dat, kde je řečeno, co autorským dílem není. Typicky autorským dílem není ten údaj sám o sobě, kde jsem možná ještě jste slyšeli, jak jsem mluvil o těch teplotních datech,
protože tam není ten prvek té, vlastně toho, té kreativity, té invence toho autora, protože prostě máte teploměr a naměříte ty data tím teploměrem i tím dalším. Samozřejmě takové ty odchylky, to se neřeší, ale je to o tom, že jiný údaj sám o sobě prostě není autorskoprávně chráněn. A potom jsem ještě říkal, a to už jste mě podle mě neslyšeli, oblast, tady ta část postup, jak je princip, tak z praktického života si můžete představit například recept. Takže když máte nějaký recept, který je naprosto, bych řekl, holý, bez toho, aniž byste tam měli nějaké jako kreativní doplnění, prakticky čistý postup, tak ten taky autorskoprávně chráněn nebude, protože to je prostě jenom postup 1, 2, 3, 4, 5, 6 a je stejný pro všechny. Tak. Takže to jsme si řekli k tomu, co tedy autorské dílo není. Ještě se jenom ujistím, je všechno slyšet a nezamrzávat někomu? Vše v pořádku, výborně, moc děkuju. Tak, pokračujeme tedy dále. Pokud jsme tedy určili, že vzniká autorské dílo, tak potom další část je vznik, nebo komu vlastně to autorské právo přísluší. Tak přísluší autorovi anebo spoluautorovi. To potom naleznete tedy v paragrafe 5 a 8. Důležité je upozornit především, že autorem je fyzická osoba, která dílo vytvořila, jak to vidíte tady na začátku, a to je prakticky tedy, nemůže to být právnická osoba, takže autor bude vždy fyzická osoba. Takže typicky, když vědec pracuje na univerzitě, vytvoří nějaké dílo, tak autorem toho díla bude ten vědec. To je důležité si zapamatovat. A potom paragraf 8 nám říká právo autorské dílu, které vzniklo společnou tvůrčí činností dvou nebo víc autorů do doby dokončení díla jako dílo jediné, přísluší všem spoluautorům společně a nerozdílně. Takže tady je konstrukce vlastně českého autorského práva v oblasti spoluautorství a je to o tom, že všichni autoři jednají tady vlastně společně a nerozdílně k tomu dílu. Co to znamená? Vytvoříte publikaci, vytvořili jste ji tři a to, aby byla tato publikace zpřístupněna v otevřeném přístupu, tak nebo otevřeně, tak se musíte shodnout všichni tři. K tomu se dostaneme právě potom dále, ještě také zase k tomu v těch příkladech. Tak a rozhodují o tom tedy jednomyslně. K tomu. Takže například právě ti vědečtí pracovníci. Naopak, kdo zase není spoluautorem, což je zase s ohledem na to vědecké prostředí hodně časté, spoluautorem není ten, kdo ke vzniku díla přispěl pouze poskytnutím pomoci nebo rady technické, administrativní, odborné a tak dále. Takže typicky v tom akademickém prostředí vedoucí práce, případně třeba operátor elektronového mikroskopu. Takže tito lidé nejsou spoluautory, tedy další autoři vašeho díla. A teď si pojďme podívat na vlastně práva, která se pojí k těmto autorským dílům. Takže typicky, zase ať si to zarámujeme. Máme publikaci, ta je autorským dílem, autorem jste vy, nebo máte více spoluautorů, a teď k ní máte tedy nějaké ty autorská práva. A ty se dělí na dva typy. Jedny jsou osobnostní a druhé jsou majetková práva. Teď ty osobnosti, ty jsou spojené s tím autorem, jako s tou osobou, takže ten má právo rozhodnout o zveřejnění svého díla. To je dáno, že tedy vy můžete rozhodnout o tom, jak zveřejníte to dílo. A autor má právo osobovat si autorství. Takže autor je ten jediný, který může říkat, já jsem autor, já jsem ten tvůrce tady tohoto díla. Další věci má například právo na nedotknutelnost svého díla, a to i vlastně poté, to znamená, že prakticky, kdyby vlastně někdo použil to dílo způsobem snižujícím hodnotu tady toho díla, tak autor se proti tomu může bránit. Má tam také možnost takzvaného autorského dohledu, to je potom tady v tom čtvrtém stavci. A nicméně to zatím není tak důležité. A ani po vlastně jeho smrti, po smrti autora, si nikdo nesmí osobovat jeho autorství. Takže jednou už jste vytvořili tady toto dílo, tak už vám to zůstane na pořád. Toto je příklad, může být Jan Novák je autorem díla XYZ.
Další, co máme, ty majetková práva, to je, jak to dílo můžeme užít, tedy jak s ním můžeme nakládat, tak to jsou takzvaná majetková práva. Takže autor má právo své dílo užít, nějakým původním, zpracovaným a tak dále. A teď důležitá část je, může udělit jiné osobě smlouvou oprávnění k výkonu tohoto práva, a nebo může jiná osoba toto dílo užít jen na základě oprávnění stanovených v tomto zákoně. Co to znamená? Takže můžete si vlastně k těm majetkovým právům můžete udělit licenci, což je to oddělení tou smlouvou, typicky třeba veřejnou licenci v oblasti, kdy chceme zpřístupnit tyto díla v otevřeném přístupu, a nebo potom ta oblast výjimek a omezení autorského práva je upravena tady tím posledním, jakoby poslední větou toho odstavce číslo 1. Tomu se ještě dostaneme s ohledem na tzv. Gratis Open Access. Potom tady máme paragraf 13, ten nám říká prakticky, jak můžeme to dílo užít. Ono těch možností užít dílo je několik, já jsem vybral ty nejdůležitější, které byste měli mít na paměti, což je paragraf 13, který hovoří o rozmnožování díla, a potom paragraf 18, který hovoří o sdělování díla veřejnosti. Takže typicky paragraf 13 kopie, sdělování díla veřejnosti, prostě zpřístupňujete to na internetu. Proto zase příklad tady skopírování souboru z jedné webové stránky na druhou, takže dojde k vytvoření rozmnoženiny a dojde ke sdělení díla veřejnosti na té stránce. Tak, to máme k tomu. No a teď takové shrnutí. Můžete tedy užít dílo, to vaše, buď smluvním oprávněním, což znamená, že máte vlastně, udělíte někomu licenci. Někdo jiný může na základě tohoto zákona v těch výjimkách a omezení práva autorského užít vaše dílo jen tedy v těchto výjimkách, tomu si ještě řekneme. A nebo se může jednat také o dílo volné. Dílo volné znamená, že uplynula už jeho ochrana, což je tak ochrana autorskými právy, což je takové to typické 70 let po smrti autora. Takže to jsou tři možnosti užití díla. No. Co je taková technická věc a co je také důležité pro pochopení celé té autorskoprávní ochrany, je, že ty práva osobnostní i ty práva majetková jsou nepřevoditelná. Takže my je nemůžeme se jich vzdát, my je můžeme pouze licencovat. Možná to jako z vašeho pohledu není tak, jako nevnímáte ten rozdíl, nicméně je to rozdíl mezi takzvaným translačním a konstitutivním převodem těchto práv. No a co to znamená prakticky? Prakticky to znamená, že vy můžete licencovat veškerá majetková práva, takže můžete říct, já chci pomocí této veřejné licence licencovat všechna tady to práva, aby to bylo co nejvíc dostupné to dílo, ale nemůžete se vzdát vlastně těch osobnostních práv, takže proto vlastně vždy musíte být uveden jako autor tady tohoto sdíleného díla. Pojď k tomu. Jedeme dále. Tak, výjimky. Teď si představte, že máte nějaké cizí dílo a vy ho chcete užít. A jak jsme si říkali, tak můžete to užít na základě smluvní, což je ta licence, nebo to můžete užít na základě těch výjimek, což se k tomu teď dostaneme, anebo je to volné dílo. No a všechny ty výjimky, které v tom autorském zákoně jsou, které vám umožní vlastně užít cizí dílo bez toho, aniž byste měli k němu tu licenci, musí projít takzvaným tříkrokovým testem. Ten je obsažen v paragrafu 29 autorského zákona a je nutné vlastně ty výjimky, říká, že ty výjimky a omezení práva autorského lze uplatnit pouze ve zvláštních případech stanovených tímto zákonem, což znamená, že prakticky musíte najít tu výjimku v autorském zákoně. Potom pouze tehdy, pokud taková užití není v rozporu s běžným způsobem užití díla, takže máte nějaké běžné užití díla a vy nesmíte vlastně ho používat jinak, než se to běžně používá, a ani nejsou nepřiměřeně dotčeny oprávněné zájmy autora. Co to je? Takže příklad. Vy si stáhnete, třeba skopírujete odborný článek do počítače, a potom budete chtít tento článek vystavit na svoji webovou stránku. No,
Tak jednak budete muset zjistit, jestli máte toto oprávnění na základě autorského zákona, což to teď nemáte před sebou, ale tady to oprávnění tam není, takže neprojdete prvním krokem. V rozporu s běžným způsobem užití díla, to je další ten test, a potom třetí, nejsou nepřiměřeně dotčeny oprávněné zájmy autora, tak pravděpodobně pokud to stáhnete třeba z nějaké té databáze, tak ty zájmy vlastně to autory, jeho zájmy jsou zastoupeny tím vydavatelem a ten by určitě nebyl rád, kdybyste vlastně věc, za kterou se běžně jako platí, tak byste zpřístupňovali takto veřejnosti. Takže toto je ten tříkrokový test, který vám toto nedovolí. A pro oblast Open Access, kde se vžily ještě pojmy tzv. Gratis a Libre Open Access, je toto důležité, protože prakticky, když máte nějaké autorské dílo na internetu, tak to neznamená právě tady z tohoto výkladu, že si s ním můžete dělat cokoliv. Pokud ovšem k němu nemáte tedy například připojenou tu veřejnou licenci, tak tam už jsou potom ty podmínky mnohem benevolentnější a dává to ten rozdíl mezi tím gratis a libre open access, takže gratis znamená, že využíváte na základě tady těch výjimek v autorském zákoně to dílo a libre znamená, že k tomu máte tu otevřenou veřejnou licenci. Já se jenom napiju. A tady je ukázka potom asi nejtypičtější ukázka těch zákonných výjimek, které jsou běžně užívány, což je volné užití podle paragrafu 30 a potom citace dle paragrafu 31. Takže typicky, když užijete nějaké cizí dílo v odůvodněné míře podle toho paragrafu 31 odstavec 1a, tak potom vždy je nutné uvést toho autora. Takže to jsou takové ty typické příklady, kdy využíváte vlastně zveřejněné autorské dílo bez nutnosti mít k němu licenci na základě tady těchto výjimek. Takže tady se pohybujete v tom gratis open access. No a důležitá věc, potom ještě na závěr tady té definice k tomu autorskému právu, je zaměstnanecké dílo. Pravděpodobně, když děláte výzkum, tak budete někde zaměstnání. Já s ohledem na to, že jsem pracoval i v chemické laboratoři, tak to často prakticky doma jako sám až tak vytvářet nemůžete. I když samozřejmě není to nemožné, ale většinou jste v nějaké instituci. A máte právě pracovně právní smlouvu, která často obsahuje, nebo spíše ani nemusí obsahovat vlastně informace o tom, že cokoliv, co vytvoříte ke splnění svých pracovně právních povinností, tak je tak na ten účet toho autora vykonává tato majetková práva k dílu ta instituce. Takže prakticky se jedná o to, že pokud jste na univerzitě, jste vědec a chcete vytvořit tedy publikaci, tedy autorské dílo, tak největší pravděpodobností výkon těchto práv bude, těch majetkových práv bude náležet univerzitě. Takže to je nutné, potom si to řekneme zase u těch příkladů, proč je toto nutné mít na paměti. A ještě jsem tady uvedl tedy školní dílo. Tady je rozdíl mezi tím, pokud jste na paragrafu 58 zaměstnanecké dílo, nebo potom v tom školním díle. Je to o tom, že v to zaměstnanecké dílo prakticky ta instituce má oprávnění s tím dílem nakládat podle svého uvážení, i když byste tedy autor. Nicméně školní dílo je tak, že ten autor je ten student, ten má právo s tímto dílem nakládat a škola má jenom právo na to uzavřít s tím, uzavřít licenční smlouvu o tom užití. Takže je to takové prakticky omezení, neomezení, je nutné, nicméně je nutné to mít na paměti, že školní dílo není to stejné, co zaměstnanecké dílo. A školní dílo je typicky bakalářská nebo diplomová práce. Tak. No a teď se dostáváme už tedy k oblasti toho licencování. Takže abych to zase zhrnul. Řekli jsme si, co je možné považovat za autorské dílo, kdo je jeho autor,
jaké jsou možnosti užití tady tohoto díla. A teď se budeme dívat na to speciální, jednu z těch, z toho užití, jak můžeme předat vlastně jako souhlas s tím užitím, což je pomocí licence. Ty nalezneme v občanském zákoníku, tady v těch paragrafech 2358, 2371, 2376, je to celý ten oddíl 5. A licenční smlouva poskytuje tedy poskytovatel nabyvateli oprávnění k výkonu práva duševního vlastnictví. Čiže to je ten obecná definice v tom paragrafu 230, 2358, omlouvám se. Potom je 2371. Smlouvou autor poskytuje nabyvateli oprávnění k výkonu práva autorského díla užít v původní nebo zpracované či jinak měněné podobě. Takže to nám říká, co můžeme tou licencí udělat. A v paragrafu 2376 nám říká určitý rozsah té licence. Takže licence může být omezena na jednotlivé způsoby užití díla, takže můžete dát třeba licenci pouze k rozmnožování, ale už ne ke sdělování díla veřejnosti. Způsoby užití díla mohou být omezeny tedy tím rozsahem a potom zejména co do množství, místa nebo času. Takže můžete tu licenci třeba ohraničit na dobu jednoho roku a pouze na určitém místě. Důležité, co je, tak je důležité vnímat, jestli ta licence, kterou udělujete, je výhradní, nevýhradní nebo speciální, je potom nakladatelská. Co to znamená? Pokud máte výhradní licenci, tak je-li ujednána tato výhradní licence, poskytovatel nemá právo poskytovat totéž licenci třetí osobě po dobu, co výhradní licence trvá. Takže pokud vy se s někým domluvíte s tím, že toto dílo výhradně licencujete třetí osobě, tak už ani vy sami nemáte možnost s tímto dílem dále nakládat vlastně v rámci rozsahu té poskytnuté licence. Toto je důležité si uvědomit zejména s ohledem na komunikaci s vydavateli, protože pokud s vydavatelem uzavřete výhradní smlouvu na jakékoliv užití vašeho díla s ohledem tedy na ten proces té publikace, tak vy sám musíte vlastně dodržovat tuto podmínku také. Takže není to možné, že vy uzavřete výhradní licenci s vydavatelem a potom vlastně tady s tímto dílem budete nakládat, jak chcete, uložíte ho do repozitáře a tak dále. Takže to je nutné si na to dát pozor, i když je to vaše vlastní dílo. Potom další věc je tedy ta nevýhradnost licence. To je zase, že prakticky můžete tuto nevýhradní licenci poskytnout více subjektů. To je typické potom pro ty veřejné licence. Tak. No a tady je důležité říct ten paragraf 2384, který mluví o nakladatelské licenci, tak tam je to podle toho odstavce 2 jasně řečeno, že pokud se není to výslovně řečeno v písemné formě, že se jedná o nevýhradní licenci, tak se bere, že je to výhradní licence. Ale pozor, neplatí to pro periodickou publikaci. Tak a příklad, to jsem říkal. Takže v momentě, kdybyste tedy k autorskému dílu poskytli výhradní licenci, třeba tomu vydavateli, tak vy sám můžete to dílo užívat pouze na základě těch zákonných výjimek, o kterých jsme mluvili před chvílí. A tady se dostáváme k paragrafu 2373 občanského zákoníku, kde vlastně je popsána takzvaná kontraktace formou veřejné licence. Co to znamená? Takže veřejná licence prakticky, vy když připojíte veřejnou licenci, tak podáváte komukoli neodvolatelnou, časově neomezenou, nevýhradní licenci k jakémukoli užití toho díla. A to je právě, to musí, jelikož nemůžete uzavírat licence vlastně na tom internetu, to tak nefunguje, že byste uzavírali s každým právě tady tuto smlouvu, tak je možné to uzavřít i podle tady tohoto paragrafu 2373. Jedná se tedy o podání návrhu na uzavření smlouvy, jde i tehdy, směřuje-li projev vůle i vůči neurčitému počtu osob, takže komukoli. Obsah smlouvy nebo jeho část je určit také odkazem na licenční podmínky. To jsou typicky ty licenční podmínky Creative Commons.
přilehnutím obsahu nebo té praxi se tohle jakoby přijetí tady toho návrhu může být provedeno provedením určitého úkonu bez vyrozumění navrhovatele, zejména poskytnutím nebo přijetím plnění. Takže praktická věc, někdo poskytne licenci Creative Commons ke svému dílu a tím pádem vlastně říká, kdokoliv, kdo se bude chovat podle tady těch podmínek, co já k tomu připojuji, tak může přijmout tady ten návrh na uzavření té licenční smlouvy a vlastně používá toto autorské dílo dle té licence. Takže to nám říká tady ten paragraf 2373. Hned upozorním na jednu věc. Pokud, a co už jsem říkal, pokud uzavřete výhradní licenci s vydavatelem a potom teprve dáte vlastně veřejnou licenci, tak je to tak toto udělat nemůžete, protože prakticky byste porušili tu smluvní dohodu s tím vydavatelem. Takže na to je nutné si dávat pozor, protože nemůžete nikdy licencovat víc práv, než sami máte. No, a teď se dostáváme takovému zhrnutí. Tady tomu celému bloku, který byl zaměřen primárně na tedy otevřený přístup k vědeckým publikacím. Takže paragraf 2 nám říkal, autorské dílo vzniklo, nevzniklo. Paragraf 5 nám říká, kdo je autor, fyzická osoba, a potom ještě jsme mluvili o paragrafu 8 ohledně spoluautorství. Následně máme paragraf 12 a následující, co mohu s autorským dílem dělat, takže tam jsou ty formy toho užití, rozmnožovat, dělovat veřejnosti a tak dále, to se na to můžete případně poté podívat. Paragraf 29 a následující jsou ty výjimky, které jak můžete vlastně využít to autorské dílo bez svolení autora, tedy neboli takový takzvaný gratis open access, takže máte, když někdo to zveřejní, takže to je dostupné všem, ale nemá k tomu připojenou právě tu veřejnou licenci, takže nemůžete to dílo dále užít jinak než nad tady tyto zákonné výjimky, tak se tomu říká ten gratis open access. Takže pokud vám to projde tím tříkrokovým testem, o kterém jsme se bavili, tak to můžete použít. No a potom důležitá věc je paragraf 58 a ten vlastně vám říká, kdo je oprávněn s dílem nakládat, pokud jsem v tom zaměstnání. Takže typicky právě ten zaměstnavatel. Další zhrnutí, nebo druhá část toho zhrnutí, smluvní oprávnění nakládat s dílem jiného autora můžeme vlastně s tím dílem nakládat na základě toho, že máme k tomu tu licenci. Typ licenci jsme si říkali je výhradní, nevýhradní. A užití veřejné licenci pro moje dílo, neboli vlastně ta možnost vlastně to, tu kontratenci provést, je potom obsažena v tom paragrafu 2373, tedy kontratenci vůči neurčitému počtu osob a přijetí pomocí provedení úkonu nebo přijetí toho plnění. Tak. Takže to jsme udělali ten první krok, což jsou ty otevřený přístup k vědeckým publikacím. No a nyní se dostaneme tedy k té oblasti těch databází. No a pak si to všechno zhrneme, protože předpokládám, že budete mít jakoby spoustu otázek, možná není všechno úplně pochopitelné a možná vás ještě budou určitě napadat doplňující dotazy. Tady jsem zase vypsal nejdůležitější paragrafy v té oblasti toho databázového práva. Je to paragraf 88, 88a a tak dále. A tady ty ostatní, které platí stejně i pro ty databáze, tak jsem ponecháme bez výkladu. Tak. Co je databáze? To je důležité si uvědomit. Databázy pro účel tohoto zákonu se rozumí soubor nezávislých děl, údajů nebo jiných prvků. Takže nemusí to být jenom autorská díla, ale mohou to být údaje a nebo jiné prvky, který je systematicky nebo metodicky uspořádaný. Takže to je prostě forma, jak s tímto pracovat. A individuálně přístupný elektronicky nebo jinými prostředky. Takže máte tady ty tři věci. Je to nějaký soubor těch děl, je to nějak uspořádáno podle nějakého klíče a jednotlivé ty prvky jsou individuálně přístupné. Typicky databáze pro vyhledávání chemických sloučení dle třeba vzorce struktury a podobně. Že to je databáze.
V databázi nemáme ty osobnostní a máme jakoby, ty práva jsou se jmenují jinak, jsou to zvláštní práva pořizovatele databáze a je to tedy, ty jsou vlastně, co si k tomu řekneme, ale to zvláštní právo k databázi přísluší takzvanému pořizovateli databáze. A kdy tady tato ochrana vzniká? Pokud vlastně, to je jakoby definice toho, kdy vzniká vůbec jakoby ta ochrana databázová, kdy pořízení, ověření nebo předvedení obsahu databáze představuje kvalitativně nebo kvantitativně postavený vklad. No, tak určitě, co si pod tím představit. Pořízení databáze můžeme vnímat, jak je to tady uvedeno v tom příkladu, když vyhledáte prvky a dáte je dohromady. Ověření, zkontrolování správnosti prvku databáze, takže tam kontrolujete, jestli jsou to spolehlivé ty prvky, a předvedení, uspořádání prvku a jejich přístupnost vlastně dále. No a musí to být tady, vlastně vy můžete si vybrat, co z toho to uděláte, a musí tady buď to pořízení, ověření nebo předvedení musí splňovat takzvaný kvantitativně nebo kvalitativně podstatný vklad. No, to je samozřejmě hezké, ale co to nějakým způsobem znamená, tak postupem judikatura Evropského soudního dvora je tady to jako zpřesňuje. Nicméně, co je důležité si uvědomit a co je vlastně jako zásadní, ta ochrana směřuje směrem takzvané databázovosti. Takže to, jak je ta databáze schopná být prakticky databáze. A to je velký rozdíl oproti tomu, kdyby ta databáze vlastně chránila ty jednotlivé jako prvky. No, ještě jednou, jak to říct lépe. Ta investice, kterou vy vložíte do toho, abyste vytvořili ty jednotlivé prvky, se nepočítá do tady toho podstatného vkladu. Ten smysl téhle ochrany je zaměřen na to, abyste vlastně chránili investici do té jako databázovosti nebo rozvoje tady těchto systémů, které dokáží vyhledávat právě tady ty jednotlivé prvky metodicky uspořádávat a tak dále. Takže to je rozdíl, kdy vlastně ty práva chrání investici, je to jako ekonomický směr, oproti tomu, když autorská práva chrání tu kreativitu, to duševní výtvor toho autora. Řekneme si zase potom na dalších, dále ještě v tomto výkladu. Tak, kdo je pořizovatel databáze, ten naopak může být právě fyzická anebo právnická osoba, tedy typicky třeba ta univerzita, která na svou odpovědnost pořídí tu databázi. Takže tady je to vyjádřeno, že ten, kdo na svou odpovědnost nese vlastně tu odpovědnost za tu investici, že se buď podaří nebo nepodaří, tak ten je ten pořizovatel databáze a toto tyto práva chrání. Co je obsahem? Jak jsme měli u autorského práva, jsme měli osobnostní a majetková práva, tak tady máme obsah zvláštního práva pořizovatele databáze definován takto, že tento pořizovatel může vytěžovat anebo zužitkovat databázi. Co to znamená? Jako převedeno zjednodušeně. Vytěžování znamená prakticky rozmnožování a zužitkování, sdělování té veřejnosti. Proto si to můžete nějakým způsobem srovnat potom, jak to je možné vnímat tady tyto dvě práva. To máme obsah. No a ještě rozdíl oproti autorskému právu je, že toto právo je převoditelné. Takže tady můžeme využít takzvanou licenci Creative Commons Zero, která nám umožní vzdát se vlastně tady té databázové ochrany a tím pádem, pokud to budeme zpřístupňovat v tom otevřeném přístupu, tak to bude, jako budeme moci s tím dělat nebo to užít co nejvíce volněji. Zase tady máme ty výjimky, které zase podléhají právě tomu, jak jsme si říkali předtím, tomu tříkrokovému testu. Omezení zvláštního práva pořizovatele databáze, takže vy můžete
do té databáze, která je zpřístupněna nějakým způsobem veřejnosti. Nezasahuje oprávněný uživatel, takže když je to někde na internetu a běžně se k tomu může, může přistupovat, tak nezasahuje ten oprávněný uživatel, který ji vytěžuje nebo zužitkovává nepodstatné části. Takže klasicky, že si z té databáze skopírujete třeba dva prvky, které nejsou, a tady je pozor, které nejsou chráněny autorským právem. To říkám proto, protože vlastně tady řešíme tu databázovost téhle ochrany, když to ty jednotlivé prvky ještě můžou být sami chráněny a k tomu se za chvíli dostaneme. Tak. A potom jsou bezúplatné zákonné licence a tady doprava pořizovatele zase zpřístupněné databáze též nezasahuje oprávněný uživatel, který vytěžuje nebo zužitkuje podstatnou část obsahu databáze. A tady je důležitá věc, odstavec B, bod B, pro účely vědecké nebo vyučovací, uvedeli pramen v rozsahu odůvodněné sledovaným nevýdělečným účelem. No tak tady typicky můžete vlastně to použít pro ty vědecké účely, můžete i tu podstatnou část databáze k tomu užít, ale je to jenom pouze pro ten daný vědecký účel. Neznamená to, že vy můžete tu databázi skopírovat a vystavit ven. Jsou zase tady ty výjimky. Tak, no. A teď si to trošku jako celé ještě zesložitíme, protože existují takzvané kreativní a prosté neboli nekreativní databáze. Já jsem teď mluvil o té ochraně podle toho paragrafu 88 a následující, tak to jsem mluvil o těch nekreativních databázích. No a oni existují ještě takzvané kreativní databáze, které jsou taky autorským dílem a tam je zase oproti té databázovosti chráněna ta vnitřní struktura. To si můžete povšimnout tady, jaký je rozdíl vlastně v tom zvýrazněném u toho paragrafu 2 a potom v tom zvýrazněném u paragrafu 88. Takže u toho paragrafu 2 je to databáze, která je způsobem výběru nebo uspořádáním obsahu autorovým vlastním duševním výtvorem. Takže ten způsob výběru nebo uspořádání je tím kreativním vlastním duševním výtvorem toho autora. Takže to je chráněno, ta struktura jako té databáze. To může být vyjádřeno prakticky, jak metadata popisují tu strukturu té databáze, tak pokud dojde k naplnění vlastně těch pojmových znaků tady, tak je ta struktura autorskoprávně chráněna. No a potom v té 88. jsme právě říkali systematicky nebo metodicky uspořádán, individuálně přístupen, soubor nezávislých děl. Není tam už ta kreativní složka. Takže to je ten rozdíl mezi kreativní a nekreativní databázi. Tak. A tady to máte potom popsáno ještě dole v té poznámce důležité. No. A k tomu jsme se dostali právě k tomu paragrafu 105, a co je vlastně jedno z těch nejtěžších, nebo prakticky co jako pro neprávníka, co je jako velmi složité, je vlastně identifikovat, které ty režimy všechny se k tomuto nějakým způsobem pojí. Takže právo, a tady právě paragraf 105 nám říká, že mohou tyto režimy se překrývat. Proto já jsem tady vytvořil takovou tabulku, takže můžou vzniknout tady tyto situace, abyste si to dokázali lépe představit. Může situace jedna znamená prakticky ochrana všeho v rámci té databáze. Jednotlivé prvky jsou chráněny jako samostatná autorská díla, takže pokud chcete tyto prvky užít, tak musíte k tomu mít oprávnění, tedy licenci, ideálně v otevřeném přístupu k vědeckým informacím veřejnou licenci, v té nejotevřenější možné variantě. Autorskoprávně chráněna je ta struktura té databáze, jak jsme si říkali, což je tady v té situaci jedna, takže vy musíte licencovat dále i tu strukturu té databáze. No a potom, pokud je to chráněno i tím právem pořizovatele databáze, tak musíte se ideálně v tom otevřeném přístupu k vědeckým informacím ideálně vzdát tady tohoto práva. Takže prakticky, co to znamená, to já si ještě, to si řekneme za chvíli, tady přeskočím. Takže to jsme si řekli, tady to otevření obsahu, takže tady máme autorské dílo s přístupním, aby to bylo co nejvíc otevřené, pod CC BY 4.0, každé v té databázi. Potom tu prostou databázi se vzdám vlastně toho autorského práva, teda autorského, pardon, zvláštního práva pořizovatele databáze pomocí Creative Commons Zero.
A potom, pokud máme, ještě tam je ta kreativní databáze přístupná, tak zase ji zpřístupním pod CC BY 4.0. Takže tím vlastně z toho udělám to nejvíc otevřené, nejvíc otevřenou databázi, co bych ani díla, co bych mohl. No, tak předpokládám, že k tomu případně budou otázky na konci. Ale právě já jsem chtěl tady dát tuto tabulku, abyste si představili, jaké vlastně možnosti vůbec jsou. A co je důležité, potom je také ještě ta situace 8, kdy jednotlivé prvky nejsou chráněny, to jsme si říkali, podle paragrafu 2, 6. Ta databáze není kreativní, takže ta struktura není kreativního charakteru a nevznikl tam ten podstatný vklad ani pro přiznání vlastního práva pořizovatele databáze. Takže prakticky tady nemáte žádnou ochranu a tím je, tady si pak řekneme, co je vhodné udělat i tady v této oblasti. Zvolím, že se napiju. Tak, ještě si řekneme zhrnutí tady k těm datům. Může být teda kreativní nebo prostá databáze. Chrání se databázovost, nejednotlivé prvky, to je velmi důležité, takže kdybyste vložili miliony korun, miliony času vašich zaměstnanců do vytvoření těch jednotlivých prvků databáze, tak a do té databázovosti prakticky nic, tak by to neznamenalo podstatný vklad a nebylo by to chráněno tady tímto právem. Kdo je oprávněn nakládat z databází? Je to pořizovatel, to je ten, co databázi pořídil na svoji odpovědnost jako investici. Má práva vytěžovat, zužitkovat a také převést to právo. A má tam různé omezení, pokud zase projde to tím tříkrokovým testem. Zhrnutí. No, a my jsme si říkali, tady několikrát padlo během toho, že licence Creative Commons nejčastěji, nebo ty veřejné licence, jsou určitým nástrojem na otevírání tady toho akademického obsahu. Licence Creative Commons můžete nalézt jak v češtině, tak v angličtině na stránkách buď creativecommons.cz nebo creativecommons.org. A oni mají jakoby takových těch nejčastějších 6 variant. A potom tady ta 7. to Zero, to je ta Creative Commons Zero, kterou jsem říkal na to zpřístupnění těch prostých databází nebo vzdání se toho práva pořizovatele databází. Co to znamená, tak prakticky každá z těchto licencí, tady vidíte, má tady toho panáčka, BY, to znamená uveďte autora. To je právě vypořádání se s těmi osobnostními právy, o kterých jsme mluvili na začátku. A potom tady má různé podmínky. Když to tak řekneme, tak prakticky existují dva typy licencí. Jsou ty prakticky tady ty CC BY a SA jsou ty nejvíce otevřené a potom ty to jsou více restriktivní. No a jak si tuto licenci jako vlastně představit a proč byly vlastně vytvořeny speciálně pro to prostředí internetu a otevírání tady toho obsahu je, že oni se skládají ze tří části. Jedna část je ten právní text, který je často může být třeba nesrozumitelný pro řadu lidí. Potom je human readable verze, ta část jakoby té licence, která je čitelná pro běžné smrtelníky, když to řekneme jednoduše, což pomocí tady těch piktogramů byste se měli jednoduše dozvědět, co s tím vlastně můžete s tím dílem, které tuto licenci má dělat. A potom je tam také oblast machine readable neboli strojové čitelnosti. Takže je to děláno na tom, abyste mohli zpracovávat ty díla, která vlastně mají tady tu licenci co nejvíce automatickém způsobu. Takže to jsou licence Creative Commons neboli veřejná licence, způsob kontratace podle paragrafu 2373 občanského zákoníku. Tak. Tohle jsme si říkali. A teď pojďme, než se dostaneme ještě k těm příkladům, tak si pojďme říct ještě něco krátce k otevřenému přístupu a ochraně osobních údajů. Tady se opět pohybujeme v oblasti vlastně těch otevřených vědeckých dat a já to tady projdu jenom ty nejdůležitější pojmy, které je nutné mít na paměti. Tak. Důležité je si uvědomit, co je to osobní údaj. Protože potom se na to stahuje to nařízení známé jako GDPR a
musíte se chovat nějakým způsobem. Tak, jsou to veškeré informace o identifikované nebo identifikovatelné fyzické osobě. Takže ji lze identifikovat přímo nebo nepřímo. Toto je velmi široká definice, takže prakticky pokud dojde ke spojení dvou údajů o osobě a vy na základě toho dokážete tuto osobu identifikovat, tak to znamená, že tyto oba údaje jsou osobním údajem. Takže to je poměrně složité a je to poměrně náročné, protože pokud si uvědomíte, že otevřený přístup k vědeckým informacím má primární účel sdílet a propojovat vlastně tady ty poznatky, tak tady ta ochrana jí stojí nebo představuje jednu z významných bariér. Je proto nutné tady k těm datasetům, které obsahují osobní údaje, přistupovat vlastně velmi obezřetně a prakticky ten jakoby správný, jako jak se tady z této ochrany vlastně vyvázat je, že musíte ty data anonymizovat, což znamená, že nebudou už moci identifikovat osobu. Nepouštěl bych se dále, nebo konkrétní osobu, nepouštěl bych se dále o různých metodách tady té anonymizace, jestli absolutní nebo není a tak dále, ale nicméně v momentě, kdy prostě se naučíte vnímat to, co je ten osobní údaj nebo co může být osobní údaj a budete se mít na pozoru při zpracování právě vědeckých dat, které mohou tyto údaje obsahovat, tak to je to, co byste si měli z toho odnést. Další věc je zpracování. Tam se vlastně osobní údaj je to, co chráníme a potom vlastně to, co děláme s tím osobním údajem, my ho jakoby se chrání vlastně to zpracování těch osobních údajů. Osobní údaj je prostě ten údaj a potom my chráníme ty operace vlastně, nebo soubor operací s osobními údaji. Je to prakticky cokoliv, když se na to podíváte. Je to zhromažďování, zaznamenávání, uspořádání, strukturování, uložení, přizpůsobení nebo pozmění a tak dále. Takže cokoliv, co uděláte s tím osobním údajem, tak k tomu musíte mít zákonný důvod. To je ten článek číslo 6. Takže to je důležité si uvědomit, že prakticky cokoliv tady byste s takovým údajem udělali, tak k tomu musíte mít oprávnění. Není to možné činit bez tohoto oprávnění. No, kdo vlastně tím správcem těch, nebo kdybyste se rozhodli tady to zpracovávat, tak se stane takzvaným správcem, což může být právě fyzická nebo právnická osoba, orgán veřejné moci, agentura nebo jiný subjekt, který sám nebo společně s jinými určuje vlastně ty účely a prostředky zpracování osobních údajů. Takže vy si musíte určit účel a musíte mít zákonný titul na to, vlastně, který je uveden k tomu GDPR, tyto údaje zpracovávat. Tak. A potom důležité články jsou tedy článek 5, který mluví o těch zásadách zpracování osobních údajů a potom článek 6 o zákonnosti zpracování. Vy se musíte, prakticky článek 5 vám říká, musíte se chovat takto, a zákon o zpracování vám dává ten zákonný titul. Typicky do tohoto patří právě třeba ten souhlas se zpracováním osobních údajů nebo dalších x možností. No a důležité také v oblasti třeba biomedicínského a lékařského výzkumu je nutné si všimnout potom ještě článku 9, kde se řeší zpracování zvláštních kategorií osobních údajů. Teď k tomu. No a potom ještě existuje otevřený přístup a smluvní ochrana databáze, to jsem naznačoval na začátku, do toho se už pouštět nebudeme, ale jde o to, že u těch databází, které nejsou chráněny ani autorskoprávně, ani právě tím zvláštním pořizovatelem databáze, právě pořizovatel databáze, omlouvám se, tak se mohou chránit ještě smluvně. Takže k tomu existují případně teď rozsudky z roku 2015 nové a je to pro váš ale pro případ tady pochopení tady toho celého otevírání je to zatím příliš velký detail. No a teď se konečně dostaneme tedy k těm příkladům a potom si můžeme dát tedy otázky a odpovědi. Takže příklad číslo 1.
Příklad číslo jedna je tento. S ohledem k obecnému přístupu k otevřenému vědeckému přístupu k publikaci. Jsem vědecký pracovník Univerzity Karlovy, napsal jsem sám článek a chci ho publikovat ve vědeckém časopise. Grantové podmínky mi ukládají výsledky mého výzkumu publikovat v režimu Open Access. Jak budu postupovat, abych po právní stránce správně publikoval svůj článek v režimu Open Access? No. Takže tam je důležitá věc. Jak tohle číst? Jsem vědecký pracovník Univerzity Karlovy, takže jsem zaměstnanec. Takže je důležité mít k tomu oprávnění od zaměstnavatele. Napsal jsem sám článek. Článek jsem napsal, jsem teda autorské dílo. A chci ho někde publikovat, takže ho chci nějakým způsobem užít, takže musím mít to oprávnění od toho zaměstnavatele. A musím se podívat, jaké jsou podmínky toho vědeckého časopisu, protože ještě ze smlouvy, grantové smlouvy, což je ta třetí odrážka, mám povinnost výsledky mého výzkumu publikovat v režimu Open Access. No, takže když se na to podíváme, takže bych měl napřed si ověřit konkrétní podmínky zpřístupnění v režimu Open Access v rámci grantové dohody. Takže se podívám, co přesně se po mně chce. Potom, dle podmínek grantové dohody a oboru naleznu příslušný časopis. Ověřím si, zda jsem jako zaměstnanec oprávněn k uzavření licenční smlouvy jménem zaměstnavatele s vydavatelem, což u vaší na Univerzitě Karlově v rámci opatření rektora číslo 17/2018 jste. A pokud ano a podmínky vydavatele odpovídají těm grantovým podmínkám, uzavřu licenční smlouvu s vydavatelem. Pokud ne, začnu s vydavatelem jednat nebo musím najít jiný časopis. Takže typicky, a pokud se tohle všechno povede, tak to můžu tedy publikovat v tom režimu Open Access. Takže typicky třeba ty podmínky toho vydavatele řeknou, že 6 měsíců bude tzv. Embargo period, ale po této embargo period mohu článek publikovat pod Creative Commons licencí v rámci svého repozitáře. To je třeba jedna věc. Takže pokud toto odpovídá i těm grantovým podmínkám, tak já toto mohu udělat. Tam je důležité si na tomhle příkladu uvědomit, zejména tu posloupnost těch kroků. Vy jste si vlastně v tom úplně na začátku toho výzkumu jste se zavázali k nějakým podmínkám, jak budete s výsledky výzkumu nakládat. Pokud tyto podmínky máte takové, že musíte ty výsledky publikovat v režimu Open Access, tak musíte vlastně mít na to si vlastně domluvit se s tím vydavatelem na těchto podmínkách, protože pokud ne, tak byste sice uzavřeli smlouvu s vydavatelem, ale potom by bylo jenom na jeho vůli, jestli by vám dovolil vlastně splnit ty podmínky té grantové dohody. Doteď, když to tak řeknu, tak to bylo, tak se to bralo docela jako z pohledu těch grantových agentur benevolentněji, že oni vlastně nebyly žádné větší sankce za to, že prostě někdo udělal tady tu chybu a potom se mu už nedařilo třeba ten článek zpětně otevřít. Nicméně v novém tom období Horizon Europe už pokud bude někdo přičinit, že opravdu nedodržuje tady tyto podmínky, tak už je možné vlastně sankcionovat tady tento postup. Tak. Takže tady v tomto příkladu jsme si řekli od toho, co je zaměstnanecké dílo, autorské dílo. Tady pozor, zase výhradní, nevýhradní licence, aby vám dovolil vlastně potom nějakým způsobem to publikovat v tom režimu Open Access a jak bychom měli postupovat. Tak, příklad číslo 2. Jsem vědecký, zase pracovník Univerzity Karlovy. Napsal jsem spolu s dalšími třemi spoluautory článek a chci ho publikovat ve vědeckém časopise. Grantové podmínky mi ukládají výsledky mého výzkumu publikovat v režimu Open Access. Jak zase budu pokračovat? Takže zase jsem zaměstnanec, musím mít oprávnění od té univerzity, od toho zaměstnavatele obecné rovině. Napsal jsem spolu s dalšími třemi autory článek a chci ho publikovat ve vědeckém časopise. A musím ho publikovat v režimu Open Access. Jak k tomuhle přistoupit? Prakticky stejně, ale je nutné, vlastně tady ten bod číslo 4 je tady navíc, kdy já musím získat písemný souhlas od ostatních spoluautorů.
že oni s tímto souhlasí vlastně tady s tou publikací v tom daném časopise. Pravděpodobně, když budete na stejném projektu, tak budete mít stejné podmínky, že musíte publikovat v režimu Open Access, ale musíte mít i souhlas tady těchto spoluautorů, protože jednáte jednomyslně s tím, že to chcete uzavřít tu dohodu s tím daným vydavatelem a za těchto podmínek. Co je problematické, je, že pokud ti spoluautoři můžou být z různých prostředí, můžou se na ně vázat další podmínky třeba institucí a tak dále. Takže někdy tady to vyřešení toho souhlasu těch spoluautorů může být poměrně složitá záležitost. Ale už prakticky v té akademické praxi existují na to už zavedené postupy. Tak, příklad číslo 3. To se pojí k různým verzím akademického autorského díla. Typicky máte draft, preprint, postprint, finální publikovaná verze. A otázka je, mohu draft publikovat i přes uzavřenou výhradní licenci s vydavatelem, například v repozitáři mé instituce? No. A teď otázka, teď ideálně bych se vás zeptal na to, jak se, co si myslíte, ale řekneme, potom ty otázky uděláme tedy až nakonec, tak vám to řeknu. Řešení příkladu je takové. Záleží to na míře naplnění pojmových znaků autorského díla u jednotlivých částí. Pokud rozdíl mezi draftem a preprintem, což je to, co většinou vlastně, ke které verzi vy uzavíráte tu smlouvu s vydavatelem, tak nenaplňuje pojmové znaky autorského díla pro přiznání nové ochrany pro preprint, tak toto provést nelze bez svolení vydavatele. Protože prakticky se jedná pořád o to stejné dílo, i když je to jiná jako verze, ale je to pořád jedno dílo a pořád, to jsme si říkali na začátku, ten paragraf 2 odstavec 3, a pořád se jedná o totožné dílo, což bylo potom následně licencováno výhradně tomu vydavateli. Pokud ale je ten draft a preprint jako tak rozdílný, tak můžeme o tomto postupu uvažovat. Ale je to hodně speciální a rozhodně je to velmi, velmi důležité, vlastně je to důležitá právní otázka a musíte si být jistí, že toto, že opravdu vznikly vlastně dvě autorská díla. Typicky totiž, když napíšete nějakým způsobem ten draft, potom ho upravíte na ten preprint, jak ho chce ten vydavatel, pak vám přijdou nějaké připomínky, které typicky zase nebývají tak velké, vy to jenom mírně upravíte a rozdíl mezi postprintem a publikovanou verzi je prakticky minimální, tak prakticky se jedná pořád o to stejné autorské dílo. Takže na to je nutné si dávat pozor a není možné na to spoléhat. Často ale zase je tam smluvní dohoda třeba mezi právě tím vydavatelem a tím autorem, že on toto udělat může. Takže toto není otázka jako autorskoprávní, ale je to smluvní dohody mezi jednotlivými stranami. A pokud vy v grantových podmínkách máte, že máte uložit vlastně preprint do repozitáře a za nějakých podmínek a toto vám vydavatel na základě vlastně uzavření té smlouvy v případě publikace dovoluje, tak je to v pořádku. Ale není to možné jako říct, že toto, s touto verzí tomu mohu dělat úplně bez svolení vydavatele a to, s touto ne. To není tak. Toto není ten obecný přístup. Tak, příklad číslo 4. Potom příklad číslo 4. Jsem vědecký pracovník Univerzity Karlovy a udělal jsem ke svému dílu veřejnou licenci Creative Commons. Uveďte autora 4.0, takzvané CC BY 4.0. A co to pro mě znamená z praktického hlediska? No, z praktického hlediska to znamená následující. Udělal jsem nevýhradní, neodvolatelnou celosvětovou licenci pro všechny možnosti užití díla za podmínky, že budu uváděn jako autor. Tak, na co si dát pozor? Nevýhradní licence, ale je neodvolatelná. Takže samozřejmě z dikce toho můžete s někým uzavřít potom výhradní licenci, protože to zůstává jako v platnosti toto, ale proč by to někdo
někdo s vámi uzavíral, když už to stejné může získat prakticky zdarma skrze tady tuto licenci. Takže jednou, jak něco vystavíte pod licencemi Creative Commons, tak už to nejde vzít zpět. Platí to teda po celosvětovou licenci a je to pro všechny možnosti užití díla za podmínky, že budu uváděn jako autor. A tím pádem zase, pokud by někdo to vaše dílo vzal a udělal s ním, vlastně ho zremixoval, dal ho dohromady s nějakým jiným dílem a tak dále, tak to dělá v rámci tady tohoto licenčního ujednání a vlastně ke kterému jste mu dali svolení. Takže tam je otázka toho, jakou míru vlastně tady toho svolení chcete dát. Samozřejmě pro šíření vědeckých poznatků je toto nejlepší, když dáte tady tu nejméně restriktivní licenci, která vlastně umožňuje cokoliv, ale musíte uvést autora, ale existuje vlastně těch 6 typů licenci Creative Commons, o kterých si můžete právě přečíst na těch stránkách creativecommons.cz a tam se rozhodnout, kdy třeba můžete zakázat zpracování díla, nebo můžete vlastně říct, že pokud se toto dílo bude zpracovávat nějak, zase to nové dílo se musí také šířit pod touto licenci a tak dále, případně omezit komerční, nekomerční využití. Co můžete samozřejmě udělat, je, že v momentě, kdy dáte tady tuto licenci a teď zjistíte, že už nechcete to sdílet, tak vy jako z praktického hlediska to můžete jako stáhnout. Jo? A pokud to už není někde jinde, tak prakticky se k tomu nikdo jako nedostane. Nicméně ta licence, jak jsem říkal, je neodvolatelná. Takže na tohle je nutné si dát pozor. No a potom ještě příklad jeden na otevřená vědecká data. Jsem vědecký pracovník Univerzity Karlovy, vytvořil jsem dataset, který obsahuje kvantitativní data a grantové podmínky mi ukládají výsledky mého výzkumu publikovat v režimu Open Access. Jak budu postupovat, abych po právní stránce správně publikoval tento dataset v režimu Open Access? No. Tak, ověřím si konkrétní podmínky s přístupněním zase to stejné, musím postupovat tak, že musím zjistit, v jakém tom režimu, jako co s tím mám udělat na základě té grantové dohody. Potom dle podmínek grantové dohody analyzuji, jaké ochranné režimy se na tento dataset vztahují, jelikož jsme říkali, že jsou to tady kvantitativní data, tak to můžou být třeba ty teploty právě, takže k tomu se třeba autorské právo vztahovat nebude. Ověřím si, zda jsem jako zaměstnanec oprávněn s nakládáním s těmito, jako s těmito díly, nebo vlastně s tou, jestli mohu vlastně jako zaměstnanec tady toto s těmi ochrannými režimy nakládat. Takže typicky, jak se říkalo, u oblasti toho zaměstnaneckého díla, což zvláštní právo pořizovatele databáze také vlastně, nebo tu je nutné brát jako to zaměstnanecké, že to spadá do toho režimu také toho zaměstnaneckého díla, ale je samozřejmě to individuálně nutné upravit v rámci těch interních podmínek. Takže to je další věc. A z analýzy vyplyne, jak mohu s tímto datasetem dále nakládat. No a k tomu si řekneme, to je vys ten další slide. A to je tedy takový rozhodovací strom na závěr, já jsem tomu říkal, aby se vlastně zjistilo, co je možné a co není možné s tímto dílem dělat. Takže vy byste si měli tady u těch dat vlastně zodpovědět na tyto otázky. Obsahuje toto dílo autorskoprávně chráněné, dílo, tedy tato databáze? Pokud ne, tak nemusíme řešit tady tu autorskoprávní ochranu těch jednotlivých prvků a datová sada tedy neobsahuje chráněné prvky duševního vlastnictví. Pokud ano, takže musíme, abychom mohli tady tu celou datovou sadu otevřít, jak jsme si říkali předtím, tak musíme zjistit, jestli máme právo udělat licenci. Pokud ano, typicky jsme zaměstnancem, ale jak jsme říkali předtím, Univerzita Karlova vlastně k autorským dílům umožňuje zaměstnávat zaměstnanci, aby jednal vlastně za univerzitu, takže licencuji ideálně toto pod Creative Commons by 4.0. Tím se zbavím vlastně tady toho té ochrany. Pokud tak nemůžu, tak nemohu poskytnout tento obsah. Takže na to jen dávat pozor. Druhá věc, musíme si říci, jestli databáze je autorské dílo.
Takže pokud ano, tak mám právo udělit licenci opět. Pokud ano, tak zase licence Creative Commons by 4.0, protože k autorskému dílu jako databázi se zase stahují ty osobnostní práva, takže proto tady máme Creative Commons by 4.0. A nebo nemohu, takže zase nic. Pokud ta struktura databáze není chráněna, tak to není překážka a nemusím to řešit a zase to neobsahuje duševní. Ty prvky nejsou chráněny právě duševní vlastnictví. Třetí věc. Zvláštní právo pořizovatele databáze. Existuje nebo neexistuje? Pokud existuje, tak nejlepší forma je použít Creative Commons Zero, jak jsme si říkali, a vzdát se vlastně těchto práv, aby jsme co nejméně omezovali užití toho následné té databáze jako celku. No a potom ještě důležitá, to je tady dole, si říct, jestli obsahuje nebo neobsahuje datová sada osobní údaje. A pokud neobsahuje, tak to není problém, ale pokud obsahuje, tak musíme z praktického hlediska vlastně zjistit, jestli máme zákonnou povinnost poskytovat osobní údaje. Pokud ne, tak nemůžeme tady tento obsah poskytnout, protože bychom zasahovali do ochrany osobních údajů. No. A proč tady je ta šipka, úplně tady ty velké šipky, na to informuje příjemce dat? Ono je totiž vhodné, aby když budete mít tady tu databázi, která je vlastně, která neobsahuje ani ty autorská díla, neobsahuje ani tu strukturu databáze jako autorské dílo, ani zvláštní právo pořizovatele databáze, tak je vhodné, abyste vlastně informovali toho příjemce dat o tom, že to tak jako není, aby vlastně jste mu mnohem lépe ulehčili tu identifikaci tady těchto všech ochranných režimů. No. Takže to jsou ty vlastně čtyři plus ta smluvní ochrana, kterou vy si musíte vždycky mít na paměti v momentě, kdy budete řešit otevřený přístup k vědeckým informacím. Autorské právo, ta první, budete řešit hlavně u publikací, potom ty další budete řešit hlavně u dat. No a toť tedy se dostáváme k doporučení na další literaturu. Veřejné licence v České republice od autorského kolektivu Myška a kolektiv. Když na to kliknete, je to volně přístupné, tak tam jsou další příklady, další vlastně ukázky toho, co s tímto obsahem můžete dělat a jak s ním dále nakládat a jak využijete ten nástroj veřejných licencí. A potom existuje kniha, která vám může ozřejmit, to je tady ta kniha Výzkumná data a výzkumné databáze, právní rámec zpracování a sdílení vědeckých poznatků od Kostčíka a kolektiv, kde je zase popsáno, co znamená vlastně tady tato, to nakládání s těmi databázemi a datasety. Takže tohle vám můžu doporučit, kdybyste se v tom chtěli vlastně dále o to zajímat hlouběji. Tím účelem té přednášky dnešní bylo vám dát takový seznam vlastně všech těch nutných paragrafů a oblastí, na které je nutné dávat pozor, než začnete něco, vlastně, než začnete ten proces otevírání buď publikací nebo těch vědeckých dat. Doporučení, protože všechno jsou to vlastně právní otázky, tak určitě doporučení je v ten první, když budete dělat nějaký větší projekt, tak v první fázi si nechat poradit třeba na Centru transferu technologií nebo ve specializovaném pracovišti vaší univerzity, aby s vámi tedy to prošli ještě na těch konkrétních vašem příkladu. A věřím, že tady s tímto vhledem, který jsme teď udělali, tak budete mít aspoň základní přehled, kam se dívat. A ideální, co by bylo, kdybyste si teď vzali prostě to, jak se říká, to GDPR, velmi stroze, ale hlavně teda ten autorský zákon a prošli jste si vlastně ty jednotlivé paragrafy a zkusili to pochopit a napasovat na ty vaše konkrétní situace, které případně řešíte a dívali se na ty pojmy, co jsem vám tam zvýraznil. Takže toť za mě bude vše a teď tedy přichází ta chvíle na otázky a odpovědi, takže kdokoliv se můžete teď zeptat a já se budu snažit odpovědět.
Můžete psát do chatu nebo případně se přihlásit o slovo, nějaké dotazy jsou. Všichni nám už usnuli. Vy tedy máte pocit, že téma bylo vyčerpáno, nemáte dotazy, tak já bych tedy asi webinář ukončil. Děkuji vám za účast, poděkuji panu Markovi za to, že tady byl a že nám to takhle krásně vysvětlil. Záznam vlastně bude potom k dispozici na stránkách Ústřední knihovny tohoto webináře. A děkuji všem tedy za účast ještě jednou a hezký zbytek dne. A doufám, že se s vámi uvidíme ještě třeba zítra v pátek na poslední webináře tohoto cyklu. Já taky moc děkuji.